vypadá, že už se to naučil. Jako vyblekl letadlo, aby učili ve 13 stovkách nad tím letištěm, tak jak to je prostě na disciplíny, na závody. A to je to dost jako složitý, že člověkovi furt připadá, že je nízko, pak že je zase vysoko, jo, a prostě jako se přibližuje, vzdáluje od toho letiště. Je lepší je takhle jako nadefinovat nějakou trasu, tu odladit a pak to krásně vychází. Minule jsme skončili trošku níž to prvním startu, ale to nevadilo. Teď jsme koukám vlastně 1100. 1100. Jestli to byl loňský poukaz, tak to bylo leděný na 1000, ale jako já to dám jako tréninkovou disciplínu zároveň. Něco natrénujeme, doufám, že to vydržíte. Tak já taky. Kdyby nějaký problém, tak se stačí ozvat a odletím ty figury, které jsou trošku pilot friendly. Tam je divoký, jo, protože to jako bych si nedovolil a ani tohle jistě letadle nejde. Prostřední kategorie, nejvyšší je unlimited, tu jsem lítal, ale chtělo 100 000 za rok a to jsem nepokrát v tréninku. Pak vznikla advanced, Němci byli líní lítat unlimited a intermediate byla taková moc jednoduchá, tak si vymysleli advanced, která ku podivu byla jednodušší ve svý době, když to Němci zavedli, než naše intermediate. Intermediate je to, co já lítám, to, co tady mám před sebou. To jako už člověk něco umí, musí se orientovat ve vzduchu a jako, jo, zaletět poměrně hodně už. I na zádech. V podstatě všechno pro takzvaných kopaných prvků. Což jsou takový hodně rychlý obraty, který lítají akorát i unlimited. No a pod náma jsou sportsmeni, což je taková začátečnická, že to někdo dostane papíry, tak má sportsmena. A ještě jsme vymysleli basic, to je pro ty, kdo je ve výcviku, tak se safety pilotem, šikovnější bez safety pilota lítají základní figury, no. Ale my máme ještě uzavřený výcvik, kde máme nový pravidla, podle Aglánu nebo podle koho, já nevím, do koho se já zase zbláznila. A bohužel, tam mají asi 120 startů, kde člověk musí být po pilotkách a strašných hodin, a to jako ty mladí kluci nemají, no, takže máme v rámci republiky sportsmeny, kteří sice nemají uzavřený výcvik, ale už lítají kompletně všechno, protože úřad nám to schválil. No. Tak já vypínám, díky. Před náma zase mraky, jo, tak půjdeme přes mraky. No. Takže začneme pět až týdou dolů, takový klasický prvek, který nabereme rychlost. Krása. Takže já to otočím takhle přes křídlo obratovou zatáčkou neboli a šatál na 45 km na druhou stranu. Přemetem na 45, a takhle 45, teď tady mám na dvě ruby něco. Dobrý. Dobrý. Tohle SKáčko je nějaký křivý, on to nechce odletět. Zádech. Takhle trošku menší rychlosti, ale dobrý, to tady.
dobrý. Stíháte držet kameru? Jo. No, výborně, to mám rád. To jste hrdina. Tak, srovnáme to podle hlediště, to je paráda. Teďka dopřeme tu. Křídla se otočí. Jasný. To je nejkrásnější figura, to se mi nejvíc. Dobrý. Dobrý. Paráda. Teď si dáme pár přemetů. A je to třeba přemet na kolbici, že to na kolbici zastavím. Antibán, to že letím takhle nahoru chvilku, pak to otočím zase dolů. Super. Ať z toho něco mají. Dobrý. Dobrý. Paráda, to se vrát. Tak co, je to lepší než bungee jumping? Ty krása, to je super. A je to tichý, nemá to motor, jo. Má to jako velký výhod. Já to vítám hodně rád. S motorem jsem to párkrát zkoušel, ale to... Rámu jsou pajtle, že to funguje něco dýní. To je velká spotřeba, vysoký sazby. Když se člověk může 20 minut trénovat, než vyčerpá palivo, jo, ale... Super. Tady také ani dávám, dělám ještě nálety občas, když tady jsou, ale dneska tady nikdo není.